Okay. Takže jsme nápadu si zahrát Roblox přes Joy-Cony. Pokud nejde, co je to ovláč od Switche. Takže... Už to tady mám a zkusíme to aspoň. Ok, takže teď nevím, co se tady děje, myslím, že... halo? Dobře, zkusím to teď ještě rukama, počkej, to tam, no to je jedno. Ok, takže můžu chodit, můžu skákat. Jojky, ale nemůžu hýbat obrazovkou. Ok, takže... Když to... Jasně. Třeba kdybych chtěl na něco kliknout, nemůžu... Že mi fungují jenom dvě tlačítky, když... To máš nic neděje. Když třeba... Ok, teď mi dělám normálně, když třeba budu takto kliknout, třeba budu takto a ok, nezajímá. Nemůžu na to kliknout, ok. Třeba budu na chat. Jí se na to. Ok, to třeba když na co bude na mě nefunguje, ok. Takže... Teď budu třeba dobrá, mě něco nedělat. Víte, že nesane. To můžu furt všechno. No. To prostě nevadí. Živím. Ok, bogo. Ok, back. Jasně. Co to myslí? O mikrofon to. No, to myslí. Žádný rozumí, ale když to není, to nebudu nastavovat nejistý. Což proto když minus. Plus, tak je to nastavovat nejistý kláčko, tak... To nevadí. Halo. Come on, ty to hodí samo. Ne, stůj. Ok, takže... První pokus nefungoval. A stal jsem si aplikaci, která by měla aspoň fungovat, takže má to, takže zkusíme chození nefunguje. Jako, jak špatný tohle může být, you know what, jednoduše, ne, díky, neukazujte. Já teď jako nevím, jak velký může ten range být. Gamepad, keyboard, ne díky, vole. Tady máme všechny věci. Těch tady jako není. Takže tady třeba můžu dát třeba, že skáču tak a teď kliknu na Ačko, takto, tak měl skočit, ano. No, ale tady by někde, jo, už. Tak to jsou nám někde třeba tady. No teď, kdybych měl chodit, tak... bože, já fakt chodím. Takže, já to teď vážně neovládám, nevím jak to potvrdit. Ale vážně to neovládám. Já klidně od toho odjedu, můžete slyšet, počkejte. Jasně, já si teď můžu zahrát, jenže problém je furt ten, že nemůžu furt moji obrazovkou pořád ovládat. Wait. OK. Nějak to dělám, ale netuším jako jak. Já bych třeba, že můžu nevím. Že tak k tomu, abych mohl ovládat obrazovku, tady jak můžu, budu potřebovat premium. Protože si jak to dá udělat, ale já potřebuji tady hold. Když to mám, tak to mě chce premium. Když pokusím to stejně i tady, tak tam mám už hold. Když tady dám repeat, tak... Jasně, jak mi to nebude vůbec dovolat, no tak... Protože se mi to načetlo, že chození funguje. Ale tak to je divný. Já nevím, já legit nevím. Nebo se jak jsem to udělal, což bylo nějak takhle, myslím. Tak mi to jelo. A už tak jsem si no, mám tady hold. U tomhle mám taky hold.
Ale když já dám toto, tak už tím můžu normálně hýbat. Takže zkusím ještě jeden experiment, a to je, že bych toto místo dal tady a teď bych jako mohl chodit, já nemůžu. I felt fart. Co když to jenom D-pad? To možná mi to bude fungovat, nebo možná ne. Ne, jsem to smazal, No, já se tady pokusím něco zjistit a jak se ozvu. Takže něco jsem udělal, teď když kliknu na tlačítko, tak se mi to celý otočí. Super, takže udělám to jednoduše. Lépe to prostě nejde. Pojďme. Mně to nefunguje. Počkej, ty trošku nahoru, ne, no, oh my god, mě se to už hýbe. Je to trošku těžký na pochopení, ale jako, dá se to pochopit, že prostě furt chodím, vole, tady klikám na to a jednoduše. Takže udělám si takový cíl, dejte 5 lajků a udělám třeba na jiné hře, třeba zpravka. Nebo taky možná můžeme zkusit třeba i nějakou jinou hru, třeba Geometry, nebo tak nějak. To prostě napište a my to uděláme příští minut. Takže papa.